Tak děkuju, přeji vám hezky dobrý večer. Jsem rád, že se vás tady tolik sešlo. Hlavně jsem rád za to množství mladých nadšenců do astronomie. A ještě předtím, než začnu povídat o cizích světech ve vesmíru, tak bych moc rád poděkoval Vojtovi Školníkovi a paní Martině Junkové za to, že mi tady zprostředkovali to povídání a umožnili tuhletu přednášku. Já jsem vystudoval astronomii v Brně, pak jsem 2 roky působil na Konkoli observatoři na Akademii věd v Budapešti, kde jsem se zabýval hlavně hvězdnými pulzacemi a zpracováním dat z vesmírného dalekohledu Kepler, o kterým dneska několikrát uslyšíte. A v současnosti teda působím na Astronomickém ústavu Akademie věd v Ondřejově, kde se zabývám exoplanetami. Takže pojďme na to. Ještě před 30 lety bychom se vůbec neměli o čem bavit. Je potřeba si uvědomit, že tohleto všechno, o čem budu mluvit, je umožněno technologickým vývojem během posledních 20-30 let. Takže začněme tak zlehka docela. Zadefinujeme si pojem planeta a exoplaneta. Ono to možná zní triviálně, ale není to tak úplně jednoduchý. To slovo samotné pochází ze staré řečtiny a znamená tulák. Je to proto, že ty planety, které byly známy ve starověkém Řecku, vlastně planety, které známe samozřejmě i dnes, tak se velice výrazně pohybovali po obloze a vykresovali různé obrazce. Samozřejmě oni tomu dávali božský základ. Jo. Ale jsou to velmi výrazné objekty. Když se ráno podíváte před východem slunce na východ, tak uvidíte Venuši a Jupiter. Když se podíváte za měsíc, Venuše už tam nebude a Jupiter bude výše na obloze. No, takže už po několika dnech si všimnete výrazných objektů, které jsou právě ty planety naší sluneční soustavy. Máme jich 8, do roku 2006 jich bylo 9, já jsem se ještě učil 9, v roce 2006 vypadlo Pluto a bylo zařazeno do kategorie trpasličích planet. Je to proto, že v druhé polovině 90. let se začaly objevovat objekty, takzvaná transneptunická tělesa, které byly velikostí srovnatelné s Plutem, jako Sedna, Quaoar a tak dále. Takže bylo potřeba to nějak revidovat, tu klasifikaci. V současnosti bychom se, kdyby k tomu nedošlo, učili nějakých 30 planet sluneční soustavy, což se samozřejmě nedá. Takže definice planety sluneční soustavy je taková, že je to těleso, které obíhá kolem slunce, první věc. Má dostatečnou hmotnost, aby mělo kulovitý tvar, to zařídí gravitace. Když je tam dostatečná hmota, tak se to těleso zakulatí. A posledním předpokladem je, že vyčistilo okolí své dráhy, což právě není případ toho Pluta a jiných transneptunických těles, těch větších, protože je tam toho spousta. No a teď, co by se stalo, kdybychom zvětšovali hmotnost těch těles, které v té sluneční soustavě máme. Tam je samozřejmě spousta dalších těles, že? Jako měsíce, planet, asteroidy, komety a tak dále. Dokonce 2 měsíce ve sluneční soustavě jsou větší než Merkur. Ale nejsou to planety, jsou to měsíce, protože neobíhají kolem slunce. No a kdybychom nabalovali hmotu na třeba Jupitera, nejhmotnější planetu naší sluneční soustavy, tak by v určité chvíli došlo k tomu, bylo by to při 13 hmotnostech Jupitera, že v určitým okamžiku vývoje takového tělesa se zapálí termonukleární reakce v tom tělese. Takže má vlastní zdroj energie. Tohle to je teda hranice, kterou budeme brát pro hranici planety. A exoplanetou budeme nazývat všechno, co ve vesmíru lítá a nelítá to kolem slunce. Takže mohou to být planety, které obíhají jiné hvězdy, hvězdné zbytky. Dokonce už známe i takové planety, tělesa, které jsou právě v té hmotnosti do 13 hmotností Jupitera a pohybují se volně prostorem. Jsou takzvaní hvězdní nomádi. Toto je snímek z vesmírného dalekohledu, z Hubbleova vesmírného dalekohledu a vidíte, že to tělísko je tak jako nic moc nesvítí a má takovou temně červenou barvu. To je protože je chladné docela. Takže všechno, co lítá někde jinde než kolem slunce, je exoplaneta. A trošku zabrousíme i do historie. Ty myšlenky vůbec nejsou nové. Vůbec. Jakože tam někde jsou nějaký další exoplanety, to už starověcí Řekové v 3. století před naším letopočtem Epikuros tvrdil, že existuje nekonečně mnoho světů, že jsou podobný či úplně jiný jako my. V antice se toho dělo vůbec docela hodně. Současníkem Epikura byl Aristarchos, který dokonce položil základy heliocentrického systému. On řekl, že v centru sluneční soustavy je slunce, jo? To bylo 18 let před Koperníkem. Jo. On to potom samozřejmě jako Koperník znal ty myšlenky a rozvinul je dál a udělal z toho to, co známe teďka. Takže už v antice byly takovéto myšlenky. Potom v roce, nebo v 16. století, další velký myslitel, teolog Giordano Bruno, tvrdil, že slunce není středem vesmíru, že je pouze jednou z mnoha hvězd a že mohou být ty světy taky obydlené. Bohužel žil v době, kdy se tohleto nenosilo a díky tlaku církve prostě skončil tak, že byl v roce 1600 upálen. Nedlouho potom, je to jenom nějaký století potom, tvrdil Isaac Newton něco podobného.
ale tento člověk byl jeden z vůbec největších myslitelů, co tady po té naší matičce zemi chodil. Takže už to nebylo tak jednoduché jeho upálit. Že? Zajímavé na tom je, že oba dva tito lidé dávali do souvislosti ty světy v tom vesmíru s Bohem. Že to nebylo úplně proti církvi nebo proti nějakému takovému myšlení. Pak se docela dlouho nic nedělo, až v 19. století přišli Jacob a Jackson, kteří tvrdili, že u planety 70 Ophiuchy v souhvězdí Hadonoše objevili exoplanetu. To dosud nebylo potvrzeno. Takže nevíme. Nicméně oni v té době vůbec neměli techniku na to, aby tu exoplanetu té hvězdy mohli detekovat. Pak zase skok, 70. 60. léta 20. století. Docela slavný holandský astronom, astrofyzik Peter van de Kamp zjistil, nebo tvrdil, že u Barnardovy hvězdy, což je hvězda, která je velmi blízká Slunci a má tudíž velmi výrazný vlastní pohyb. Když se na tu hvězdu podíváte v jednotlivých letech, nevím, jak moc je to vidět, tady je 2004, tady je 2008 a je to odstupňovaný po letech, tak je vidět, jak se ta hvězda velice výrazně pohybuje na hvězdném pozadí. A Peter van de Kamp měřil několik desítek let tuhletu hvězdu a zjistil, že ona se nepohybuje takhle rovnoměrně, ale že prostě vykonává nějaký takový pohyb, který dal do souvislosti s tím, že to je tam nějaká planeta. Bohužel se ukázalo, že perioda téhleté hypotetické planety souhlasila s periodou, se kterou byly prováděny údržbářské práce na dalekohledu, takže to byly instrumentální efekty tohleto. Za chviličku uvidíte ty jeho výsledky a jsou fakt velmi přesvědčivé. Jo? On to dokonce svého života neodvolal. Prostě. On tvrdil, že to je správně. Jo, já bych tomu taky věřil, kdybych dostal něco, co tam uvidíte. Nicméně pořád čekáme na objev nějaký planety. V 70. letech Epsilon Eridani, taky Peter van de Kamp, tvrdil, že je tam exoplaneta, ale jeho metodou to nešlo objevit. Zjistilo se až v roce 2004, tuším, že tam skutečně je nějaká exoplaneta metodou radiální rychlosti. V roce 1988 planeta u Gamma Cephei, docela jasné hvězdy, ta byla zase potvrzena až v roce 2003. No, takže oni něco naměřili v té době, ale s tou soudobou technikou, jaká byla k dispozici v té době, nebyli schopni potvrdit ten objekt té cizí hvězdy. To se změnilo až v roce 1992, kdy byly objeveny tři planety okolo Pulsaru. Pulsar je takový exotický objekt, je to zbytek po výbuchu supernovy, je to velmi malý objekt, velmi hustý, hmotnosti zhruba hmotnosti Slunce, ale velikosti několika desítek kilometrů. Takže když smrštíte Slunce, všechnu hmotu, kterou Slunce má do koule s průměrem několika desítek kilometrů, tak dostanete Pulsar. No a kolem tohoto obskurního objektu byly objeveny teda tři planety. A bylo to hrozně divný, protože už předtím muselo dojít k výbuchu té supernovy. Takže ty exoplanety, které tam oni našli a byly potvrzeny už krátce potom, v roce 1993, tak museli se sformovat, museli vzniknout až po výbuchu té supernovy. Což bylo docela velký překvapení. No a to už je rok 1995, kdy byla objevena první skutečná exoplaneta u hvězdy, která je podobná hvězdě, nebo je podobná našemu sluníčku. Je to hvězda 51 Pegasi, slaboučká hvězda, pokud víte, kam se koukat, tak ji uvidíte i volným okem. Ale je to jako nic moc, je to takový slabý objekt. No a u této hvězdy byla objevena planeta, která opět znamenala obrovské překvapení, protože ta planeta byla zhruba velikosti Jupitera, několika hmotností Jupiteru, ale oběhla tu svoji hvězdu, která je podobná sluníčku, za 4 dny. Jo, my známe od nás ze sluneční soustavy 88 dní Merkur, že jo, pak se to stupňuje, naše Země za jeden rok oběhne sluníčko. A tady byla najednou planeta velikosti Jupitera, která oběhne za 4 dny. Něco neskutečného, nikdo to nečekal. Ale skutečně tam ta planeta je, takže ten rok 1995 je milník, je to první potvrzená planeta okolo hvězdy slunečního typu. A ještě z těch historických milníků bych tady zmínil práce Shielda a Ingrossa a jeho kolegů z roku 1996 a roku 2009, kteří detekovali exoplanety v cizích galaxiích. Když večer zvednete za jasné noci hlavu, tak uvidíte hvězdy, které patří do naší galaxie. Naší galaxie je něco okolo 100 miliard hvězd, několik stovek miliard hvězd. Je to takový plochý ostrov. A takovýchhle plochých ostrovů je ve vesmíru nespočet. Miliardy, miliardy, nevíme prostě. A oni objevili exoplanety v cizích galaxiích. To znamená, že to neplatí jenom pro naší galaxii, že by ty exoplanety byly jenom u nás, ale jsou prostě všude ve vesmíru. Což je zase další rozšíření, že jak jsme měli heliocentrismus, potom Slunce je jenom jednou z mnoha hvězd v galaxii a tak dál. Takže tohle to zase zobecňuje pohled na náš svět. Takže jak tu planetu objevit? Proč to trvalo tak strašně dlouho, než se objevila vůbec nějaká první?
Všechno je to dané tím, že ty exoplanety nebo planety celkově jsou malé. A nemají vlastní zdroj energie, jak jsem říkal, pod 13 hmotností Jupitera neprobíhají tam jaderné reakce. Nikdy během vývoje toho tělesa. Takže oni svítí pouze odraženým světlem té své mateřské hvězdy. Stejně jako naše planety tady ve sluneční soustavě. Ovšem ten poměr jasů je obrovský. Je to 1:10 až 1:10 000. Je to prostě obrovský nepoměr jasů. Kdybych tady rozsvítil nějakou 4W žárovku vedle toho halogenu, tak ji neuvidíte. Ona by spíš stínila ten halogen. A s tímhletím souvisí všechny ostatní problémy. To je to, co jsem říkal. Teda pardon, tady jsem to trošku zaměnil. Tady byly velikosti, velikostně. Tady jsou ty poměry jasů. Jo. Je to 1:100 000 000 až nějakým 10 miliardám. Jo. To je to, jak jsem tady říkal, s tou žárovičkou. Takže obrovský problémy. Jsou málo hmotné ve srovnání s mateřskými hvězdami. To znamená, že málo ovlivňují samotný pohyb té hvězdy. A další problém je, že pokud byste se chtěli podívat na nějakou planetu přímo u nějaké cizí hvězdy, tak potřebujete mít obrovské rozlišení. Když si takhle natáhnete před sebe ruku a podíváte se na svůj malíček, tak to je zhruba jeden stupeň. Když tady ten úhel podělíte 3600 a podělíte ještě tisícem, tak jste na tisícinách úlové vteřiny. A ty vzdálenosti exoplanet u těch jiných hvězd jsou ve zlomcích tisícin úhlové vteřiny. Jo, je to tady mám napsané nějaké přirovnání, jako korunová mince ze vzdálenosti nějakých 20 000 km, to jsou 3 zemské poloměry, že jo? Takže prostě je jasný, že to je obrovský technický problém vůbec něco takového detekovat. Takže jak na to? No, dá se to srovnat s tímhletím, jo? Máte nějaký maják někde v dálce a na skle toho majáku sedí světluška a svítí zadeček a chcete vidět tu světlušku, tak prostě něco podobného řeší astronomové, když pozorují exoplanety. Takže jak na to? Musíme se podívat na to, jak ta exoplaneta ovlivňuje světlo té své mateřské hvězdy. Takže můžeme se podívat na to, jak mění polohu. Můžeme se podívat na to, jestli se nemění barva té mateřské hvězdy. Můžeme se podívat na to, jestli se nemění jasnost mateřské hvězdy. A případně, jestli nedochází k nějakým periodickým cyklickým změnám nějakých jevů, které jsou na povrchu hvězdy nebo v jejím okolí. Takže se pojďme podívat na jednotlivé metody. Lidi jsou hrozně vynalezaví. Jo. To prostě ty myšlenky, jak tohohle toho dosáhnout, jsou taky docela starý. Třeba metoda transitu, ta pochází z 50. let 20. století. Oort, to byl dánský, tuším, astronom, prostě říkal, takhle by to šlo měřit. Ale nebyla technika v 50. letech, až někde do roku 2000 něco. 2002 tuším byl první transit objeven. Takže se pojďme podívat, jak to funguje s tou polohou. Když máte hvězdu a kolem toho obíhající exoplanetu, tak to není tak, že ta exoplaneta obíhá kolem hvězdy, která stojí na místě, ale oni obíhají kolem společného těžiště. To znamená, že i ta planeta, která má sice malou hmotnost, tak nějakým způsobem cvičí s tou svojí mateřskou hvězdou. A vy se můžete podívat právě tou metodou, kterou jsem popisoval u ty Barnardovy hvězdy, jestli se ta hvězda pohybuje přímočaře, anebo jestli vykonává nějaký kinklavý pohyb. Je nádherně demonstrovatelné na nějakým kladiváři. Jo, chlapisko jak hora, určitě přes 100 kilo. A roztáčí kolem sebe kladivo o hmotnosti něco přes 7 kilogramů. A je tady krásně vidět, jak to malý tělísko s ním prostě hýbe. A on, když se to při tom odhodu, se samozřejmě pohybuje. A není to tak, že by se pohyboval rovně. Jo? Je vidět, že prostě to s ním takhle cvičilo. A přesně tohle se astronomové snaží zjistit metodou astrometrie a objevit ty malá tělíska okolo těch hmotnějších hvězd. Tohle jsou výsledky, které získal ten Peter van de Kamp. Jsou to výsledky ve dvou sferických souřadnicích, astronomických rektascenci a deklinaci. Není důležité, co to je. Prostě astronomické souřadnice na sféře. A je vidět, je to prostě přesvědčivý. Jo? Ty body se kupí kolem nějaký křivky a stejně tak tady. Takže vůbec se nedivím tomu Kampovi, že to prostě neodvolal, to svoje. Tahle metoda je fajn v tom, že vy jste schopni odhadnout hmotnost exoplanety v poměru k té své mateřské hvězdě. Je to velmi jednoduchý vztah, kde to M1 značí hmotnost té hvězdy, A1 je vzdálenost hvězdy od těžiště, tedy oběžná poloosa, a M2 je hmotnost planety, A2 je zase ta poloosa, kolem které obíhá ta planeta samotná. Zákon na páce, střední, myslím, že i základní škola snad. Tady možná rozlišíte taková malá čísílka.
Počítal jsem to, kdybychom se my podívali na náš sluneční systém ze vzdálenosti zhruba 40 světelných let, 10 parseků, nebo 30 světelných let teda. Tak tenhle ten pohyb našeho sluníčka způsobený Jupiterem je zhruba 5 tisícin úhlové vteřiny. Když si vzpomenete, tady malíček, jo, jeden stupeň, podělíte 3600, podělíte tisícem a vynásobíte 5. Tak takovýhle malý úhel, takovýhle malý rozkmit způsobí Jupiter, nejhmotnější planeta naší sluneční soustavy s naším sluníčkem. Tohle to už umíme měřit, to je v pohodě, tohle. No ale kdybychom se podívali, jak moc Země cvičí s naším sluncem, tak to jsou 3 miliontiny úhlové vteřiny. A to už je pod hranicí současné techniky, to prostě nezvládneme měřit. Naštěstí v roce 2013 byla vypuštěna takováhle docela futuristicky vypadající družice Gaia, která v současnosti měří a skenuje celou oblohu a kouká se právě na to, měří polohy hvězd a kouká se na to, jak se ty jednotlivé hvězdy pohybují. A tahle ta družice už bude mít tuhle tu přesnost. Takže až ona skončí v roce 2020 to svoje měření, tak bychom měli znát několik desítek, stovek, tisíc exoplanet hmotností Země. Takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Další metodou, kterou můžete použít, je to, že se podíváte, jak se mění barva toho objektu. Je to jev, je to Dopplerův jev, který je docela známý, všichni ho určitě znáte z vlastní zkušenosti. Když proti vám přijíždí sanitka, tak nejenom, že se zvyšuje intenzita toho zvuku, ale ten tón se vám zdá vyšší, když se k vám blíží. Když vás mine ta sanitka, tak se zase začne snižovat frekvence toho tónu. Když slyšíte hlubší tón. Zkoušel jsem udělat takový úplně jednoduchý výpočet, když pojede motorkář 180 km za hodinu a bude cinkat tón A1 na 440 Hz, tak když se bude blížit k vám, tak uslyšíte háčko místo Ačka, a když pojede od vás, tak uslyšíte Gčko místo Ačka. No, takže myslím, že tón už rozezná fakt i člověk, který nemá hudební sluch. No a úplně stejný princip funguje i se světlem. Protože světlo je taky vlnění. Takže když se ten objekt vám přibližuje, tak jakoby se zvyšuje frekvence toho jeho záření a vidíte, jako kdyby byl modřejší, než ve skutečnosti je. Naopak, když se od vás vzdaluje, tak je červenější. A když to vidíte periodicky, jo, modrá, červená, tak je jasný, že tam s tou hvězdou něco cvičí. V praxi se to dělá tak, že rozložíte světlo té mateřské hvězdy do spektra a měříte posun tady těchto spektrálních čar, které odpovídají různým chemickým prvkům. Ovšem problém je, že tyhle ty posuny, ty relativní posuny, to je tady to delta lambda, tak ty jsou v rámci 1:10⁻⁵. To znamená 1:100 000. Neskutečně malý posuvy. Prostě šílený problém tohleto změřit. Takže proto byla ta první planeta touhle metodou objevena až v roce 1995. To byla právě ta U51 Pegasi. Tohle je křivka radiálních rychlostí, kterou dostali vlastně ta objevová, takže je tady nádherně vidět, jakým způsobem se mění rychlost toho tělesa. To se dá spočítat z tohoto jednoduchého vzorečku, kde tady máte posuv té spektrální čáry, to je vlnová délka spektrální čáry v klidu, rychlost pohybu toho tělesa a rychlost světla. Ten problém je zřejmý tady z tohoto členu, protože rychlosti jsou, dejme tomu, v rámci 10 km za sekundu v takovýchhle nějakých systémech. Ale rychlost světla je 300 000 km za sekundu. Že? Takže tam je ten právě ten problém jednak u nějakým 10 na 5. Nebo na 4. Tak, teď nevím, co se stalo. Jo, tady jsou ty čísílka vlastně ještě. To jsem zase počítal pro naši sluneční soustavu. Takže Země by cvičila s naším sluncem v rámci nějakého decimetru za sekundu. Jo, rozkmit. To je nic. To je zatím, ještě pořád je to pod hranicí našich schopností. Soudobé techniky. Soudobý limit je zhruba okolo nějakých 0,3 metrů za sekundu. Ovšem u Jupiteru to už je úplně v pohodě. Jo, tam máme prostě 10 metrů za sekundu. To už není vůbec problém tohleto změřit. Takže máme metodu, kdy se koukáte, jak se ta hvězda pohybuje. Metodu, kdy se koukáte, jestli se náhodou nemění její barva. Periodicky. Další metoda, to je ta, kterou navrhl ten Henrik Oort, myslím, že se jmenoval Henrik, v těch 50. letech, metoda tranzitu. Možná jste to viděli v roce 2004 a v roce 2012 u Venuše, kdy přecházela před slunečním diskem a případně loni v květnu, to tuším bylo, tak přecházel i Merkur před slunečním diskem, to je tady ta malá tečka. Takže když se tohle stane a náhodou se my jako pozorovatelé na Zemi nacházíme v rovině oběhu té
hypotetické planety, o kterých vlastně nevíme, jestli tam je nebo není, tak ona, když přechází před tou hvězdou, tak vykousne kousek světla a způsobí pokles jasnosti té mateřské hvězdy. Ten pokles je maličký, ale je to měřitelný. Tady ještě bych upozornil u tady těchto dvou obrázků, že ta Venuše je takhle pěkně rozplyzlá a je to proto, že má atmosféru. A toho se využívá potom, nebo my už toho v současnosti využíváme při zkoumání atmosfér exoplanet. Prostě ten nárůst, co nám ta technologie současná jako dovoluje, během 10 let, 20 let, co se stalo s tou technologií, to je něco nepředstavitelného. Takže takhle to vypadá, máte prostě hvězdu vedle exoplanetu, ta exoplaneta vám přechází před diskem té mateřské hvězdy a dojde k poklesu jasnosti. Putuje dál přes ten disk, zase vystoupí a pak se zase nic neděje. Velmi jednoduchá metoda. Samozřejmě čím větší je ta exoplaneta v poměru k té své mateřské hvězdě, tak tím víc světla jí ubere. To je dáno tady tím jednoduchým vzorečkem, delta F je relativní pokles jasnosti. Zase tady nějaká čísílka, Jupiter by u našeho sluníčka pro nějakého vzdáleného pozorovatele způsobil pokles o 1%. Vůbec žádný problém měřit. Země 0,01%, to už problém je. A zvládají to víceméně jenom vesmírný dalekohledy v současnosti. Ze Země tohle to ještě není moc dosažitelná, tahle ta přesnost. Takhle nějak to vypadá v praxi. Tady jsou ukázky nějakých exoplanet, jo, tady je tečka, určitě ji nevidíte, já ji sotva vidím. Tak prostě takováhle planeta v poměru k té svým mateřský hvězdě udělá takový nicotný pokles. Když to velká planeta způsobí větší. Tohle je světelná křivka, kterou získal Frantalomos v Sedlčanech s 20 cm dalekohledem. Takže pokud chcete zainvestovat, řekněme nějakých 60-70 tisíc, už se dá pořídit docela slušná sestava, CCD kamera plus dalekohled 20 cm, můžete klidně začít dělat takovéhle krásné tranzity exoplanet. Nepředstavitelný před nějakými 15 lety pro amatéra vůbec. Prostě to bylo tak drahý všechno, v současnosti už se to dá jako relativně koupit. No, tohle to jsou ukázky, jak to vypadá, když se na ty exoplanety koukáte různými přístroji. Tak tohle to je křivka objevová, kde tady je nějaký pokles malý. Tady v těchto datech oni objevili, že tam je exoplaneta. Jo? Tady ten malý oblouček dolů. To prostě okem neuvidíte. Na to se používají matematické metody, které to tam filtrují a hledají tam tyhle ty poklesy. Ale když se na tohle to podíváte s větším dalekohledem, tohle to je přes 10 cm dalekohled. Když se na to podíváte nějakým metrem, jako je ten Euler kam, nádherný prostě. Nebo z vesmíru, tak to už je úplně jako lahoda. Jo? Tady nemáte pomalu žádný rozptyl, je to prostě nádherný tranzit. Ale kdybyste se podívali tady, tak těžko můžete odhadovat nebo říct, že dostanete něco takového někdy. Tady bych ještě zmínil Exoplanet Transit Database, což je databáze, kde můžou amatéři nebo vlastně kdokoliv z celého světa ukládat svá měření. A tahle ta měření jsou potom k dispozici komukoliv vlastně. To je vlastně obrázek z téhleté databáze, kde Frantalomos vložil své měření, ono se to nafituje, určí to střed tranzitu, odečte to nějaký trendy, jo, takže tady je to pěkně rovný. A je to česká databáze spravovaná lidmi ze sekce proměnných hvězd a exoplanet České astronomické společnosti. Jsou to amatéři, amatérští astronomové. Jo. A je to unikátní v celosvětovém měřítku. Prostě je to super, že tohle to máme. Takhle nějak vypadají dalekohledy, které se používají pro objevování exoplanet. Buď to můžou být dalekohledy, tohle je trapist s průměrem půl metru, který se soustředí na hledání těch poklesů u jednotlivých hvězd, ale spíše jsou to takové baterie malých dalekohledů, buď na jednotlivých montážích, anebo je to prostě 8 dalekohledů, jako tady u přehlídky SuperWASP, na jedné montáži, kdy ty dalekohledy každý kouká trošku někam jinam a skenují oblohu. Prostě koukají dlouho na jedno místo, pak se přesunou a takhle to prostě oskenují celý a koukají, jestli tam někde nejsou ty poklesy. Tohle to je příklad křivky právě z toho SuperWASPu. Taková docela zašumělá data, ale prostě funguje to. No a tady se dostávám k vesmírnému dalekohledu Kepler, který byl vypuštěn v roce 2009. Po peripetiích to už bylo navrženo v 80. letech. A NASA to pořád nechtěla financovat, protože ještě nebyla technologie k tomu, aby to bylo realizovatelné. Třikrát se to nepodařilo zrealizovat, až teda v novém tisíciletí na to byly přiklepnuty peníze a v roce 2009 startoval. Tenhle ten dalekohled byl designován tak, nebo myšlenka základní je, že vypustíte něco do vesmíru, pošlete to někam pryč, aby to neobíhalo kolem Země, aby to nebylo rušeno ničím. A aby to pořád koukalo na jedno místo.
Protože lidé chtěli objevit novou Zemi. A co známe z naší sluneční soustavy? Země oběhne Slunce jednou za rok. Takže vy, abyste měli šanci pozorovat něco takového, nějakou exoplanetu s oběžnou dobou jeden rok, tak potřebujete minimálně dva tranzity. Takže tohle to bylo koncipováno tak, že to bude 4 roky koukat na jedno místo. Jo, abyste tam zaznamenali ten jeden tranzit a ještě měli čas detekovat ten druhý. Případně. No, ten dalekohled má průměr primárního zrcadla 1,5 metru. Je to velký asi jako tranzit, prostě nějaká dodávka. A tohle to lidi vypustili do vesmíru, poslali to, tady tohle to je oběžná dráha Země, a poslali to tak, aby to předbíhalo naší Zemi. Aby to prostě nerušeně mohlo koukat na 4 roky na jedno místo. Teď si představte, jaký je to technologický problém poslat něco takhle velkého, aby to 4 roky koukalo přesně na jedno místo, zhruba mezi souhvězdími Liry a Labutě. Teď další problém řešíte, aby to mělo velký zorný pole, že jo? To mělo zorný pole 10 na 10 stupňů. Když se podíváte na oblohu a uvidíte měsíc, tak to je půl stupně. A tenhle ten dalekohled měl zorný pole 10 na 10 stupňů. To je něco neskutečného. Takže potřebujete zase velký čip, abyste to zobrazili. Prostě technologický zázrak, tenhle ten dalekohled, vyloženě. A další problém, potřebujete ta data nastahovat dolů, jo, na zem, nějakým způsobem je sem dostat. A to jsou jako gigabajty, terabajty dat se vzdáleností několika desítek milionů kilometrů. To je prostě technologický zázrak. No a tenhle ten dalekohled objevil 2800 exoplanet. Takže ještě v roce 1995 jsme znali jednu u klasické hvězdy. A v roce 2014, když byly vypuštěny data z družice Kepler, tak najednou máme 2800 exoplanet, u kterých už můžeme dělat nějakou statistiku, že? Protože ten počet už je docela velký. Bohužel teda samozřejmě ta družice, ten dalekohled samotný měl nějakou životnost, takže se stalo to, že se porouchalo jeden z jeho gyroskopů, takže už to nebyli schopni udržet prostě na jednom místě, začalo se to nějak kinklat. Že se přemýšlelo, co s tím. No, lidi jsou zase strašně vynalézaví. Takže využili toho, že ten Kepler měl takhle zkosený sluneční panely a využili tlaku slunečního větru, což jsou nabité částice, jádra helia, elektrony a tak dál, na to, aby ten dalekohled stabilizovali. A vymysleli to, že bude prostě skenovat pole v okolí ekliptiky. Takže on 3 měsíce kouká na jedno pole, potom se pootočí, aby zase měl to sluníčko v zádech pěkně a skenuje další místa. Prostě geniální. Ale bude pracovat jenom do roku 2018, protože si sebou nesl jenom nějakých 11 litrů kerosínu, prostě toho paliva, na ty jemné korekce a to už dochází. Myslím, že v současnosti tam má nějaký malý půl litr něco takového paliva, takže příští léto už to asi skončí. Takže tolik k vesmírnému dalekohledu Kepler. Takže jsme probrali polohu, barvu a pokles jasnosti u těch exoplanet. Další metodou, která se dá využít k hledání cizích světů, je metoda takzvaného mikročočkování. To souvisí s obecnou teorií relativity. Vůbec nemusíte vědět, co to je, jak to funguje. Důležité je, že pokud máte nějaký hmotný objekt, tak se světlo v jeho okolí láme. Funguje to jako čočka. Takže kdybych já byl strašně moc hmotný a takhle za sebou svítil baterkou, tak se to světlo takhle kolem mě obtočí a vy tu baterku uvidíte. Uvidíte ji v nějakém obrazci, prostě v nějakém prstenci nebo v několika bodech. No ale má to za následek to, že to fokusuje, že to funguje jako čočka, takže vám se nějaká vzdálená hvězda, která tady sotva byla vidět před chvilkou, fokusuje vlastně před ní přechází ta nějaká exoplaneta a ta exoplaneta s tou hvězdou, který přechází před nimi, tak fokusují to světlo ty vzdálené hvězdy. Jo. Tady je vidět, že tam skoro nic není, jo, předtím. Tady je prostě šum víceméně. A teď tam přichází ten systém před tu vzdálenou hvězdu, projde jedna exoplaneta, jedno zjasnění, teďka projde druhá exoplaneta a teď ta samotná hvězda. Bombastický. A z výpočtů docela jednoduchých z té teorie relativity, samozřejmě teorie relativity je velmi složitá věc, ale ty výsledné vzorečky nejsou zase tak složitý, jo, jako dá se to ze střední školou. Tak se dá přímo zjistit hmotnost té exoplanety, což je úplně super. Problém v tom je, že je to jednorázová událost. Už nikdy nedonutíte tu hvězdu, která tam náhodou prošla před nějakou vzdálenou hvězdou projít znovu. To je prostě docela vyloučeno. Takže další fígl, jak to celý obejít. Ty problémy, které jsem zmiňoval na začátku. Potom máte možnost koukat se na to, jak se mění periodicita jevů, které přicházejí z té samotné mateřské hvězdy. To docela dobře funguje u těch pulzarů, protože to jsou ty malé zbytky po výbuchu supernovy a oni strašně rychle rotují. A vysílají k nám jako maják, prostě bliká to
vysílají k nám rádiové záření s velkou přesností. Prostě hodinky, které tíkají. A když ti hodinky necháte kolem něčeho obíhat a ty hodinky jsou dál od vás v určitým okamžiku, tak vy naměříte ten signál, jako by přišel později, než spočítáte. A vy víte, jak ty hodinky tíkají a teď prostě si řeknete, jo, tak teď to tikne. A ono houby. Ono to tikne až za chvilku, že, když je ten objekt od vás dál. Zatímco, když je k vám blíže, tak to tikne dřív, než vy to spočítáte. A pokud je to cyklický, máte tam exoplanetu nebo něco, prostě něco s tím hýbe cyklicky. A tohleto je právě křivka, kterou dostali Volčan a Freyr v tom 92. roce. A je vidět, že to není jednoduchá sinusovka, nebo nějaká deformovaná sinusovka, ale je tady toho víc, takže je to modulovaný, je tam víc objektů, není tam jeden. Takže další možnost, jak můžete zjistit, že u nějakého objektu se nachází exoplaneta. Podobný princip se dá využít i u systému, kde už znáte nějakou exoplanetu. Pozorujete nějakou exoplanetu, víte třeba, kdy má nastat její transit, jako je tady na té animaci, a víte, jakou má periodu ta exoplaneta. Takže předpokládáte, že k tomu transitu dojde zase ve stejný okamžik, jako by tomu mělo dojít. Pokud je tam ta planeta sama. Pokud tam ta planeta není sama, začnou se tam dít zajímavé věci. A to sice to, že pokud tam do toho systému přidáte, nebo prostě tam je ta exoplaneta druhá, tak ona bude gravitačně ovlivňovat tuhletu planetu, o které vy už víte. A bude se dít to, že na své dráze jí bude jednou přitahovat víc a tedy urychlovat, jako třeba teďka. A teďka už za sebou jakoby tahat k sobě, takže bude zpomalovat ten pohyb. Takže dojde k tomu, že vy už neuvidíte tohleto takhle krásně periodický, ty tranzity, ale uvidíte to, že jednou to bude rychlejší ten tranzit, jednou to bude pomalejší a tak dále. Prostě zase uvidíte nějakou cyklickou závislost. Takže zase jedna z velmi jednoduchých metod. Všechny ty metody jsou velmi jednoduché prostě, ale problém je to nějakým způsobem naměřit celý. Tak. A samozřejmě to úplně nejkrásnější, co se dá udělat, je, že si to vyfotíte, uděláte si fotku nějakého vzdáleného systému. To už v současnosti tak jde. Prostě nějakým způsobem odfiltrujete to světlo. To se tady tak hezky jako říká, nějakým způsobem to odfiltrujete. A to vůbec není. Buď se to dá udělat matematicky, nebo případně stáhnete několik dalekohledů, prostě, aby se vynulovaly ty vlnoplochy. Je to strašně složitá věc, ale už to taky umíme. A dělá se to v infračerveném oboru. Protože v infračerveném oboru září ty exoplanety. Normální hvězda má několik tisíc stupňů, dejme tomu, a exoplanety mají zhruba třeba jako naše Země, třeba 300 Kelvinů, tak nějakých 15 stupňů Celsia třeba. A to, na který vlnový délce svítí nejvíc, je pěkně vidět tady na téhleté animaci, kde je vlnová délka, je to v infračerveném oboru. A je vidět, že tady na nějakých 1,6 mikrometrech svítí ta exoplaneta nejvíc. Jo. Tady skoro není vidět, ale tady na tom píku se pěkně objeví. Takže tyhle ty věci se dělají v infračerveném oboru, můžou to dělat jenom největší dalekohledy na světě, které jsou umístěny na observatořích, kde je nízká vlhkost, protože vlhkost pohlcuje infračervené záření, takže musíme jít někam dál, případně do kosmu samozřejmě, že jo, to je úplně nejlepší. No a tady vidíte portrét animaci systému HR8776, tuším, kde jsou 4 známé exoplanety. Jsou takhle krásně vidět. Jo. Tady se vám mění roky, kdy docházelo k těm měřením a prostě je jasný, že tady u toho systému tady už není vůbec pochyb o tom, že tam ty planety jsou a takhle se pohybují kolem ty svý mateřské hvězdy. Jo, tak ještě jednou pro velký úspěch. No a takovýchhle systémů známe několik desítek. Není to moc, ale několik desítek jich známe. Samozřejmě musíte mít jistotu, že ten objekt, který tam se někde nachází, tak obíhá kolem toho tělesa. Protože když ho detekujete jednou, tak vy nevíte, jestli to je nějaký vzdálený objekt, který jenom prochází kolem. Jo, jako je tomu třeba tady. První detekce 2003, 2009, 2010. Jo. Je to víceméně přímka. Sice tady autoři té práce říkají, že to má takhle protáhlou nebo spíše skloněnou tu dráhu té exoplanety, ale jako ruku do ohně bych za to nedal, jo, že to prostě může být klidně nějaký vzdálený objekt. Nemusí to být exoplaneta. Tady v tomto případě konkrétním. Takže spousta metod, pěkných metod, chytrých metod. A tady ještě zhrnutí toho, jak to celý šlo. 92 objev toho pulzaru se třema planetama, 95, 51 Pegasi, planeta u hvězdy slunečního typu. Tady je vidět, že se ty planety objevovaly metodou radiálních rychlostí, tedy změnou té barvy.
pomocí Dopplerova jevu. Hlavně, jo, to jsou tady ty červené sloupečky. A je to kumulativní, jo, není to, že v tom roce bylo objeveno tolik exoplanet, takže se to vždycky sčítá s tím sloupečkem předtím. Tady byl vypuštěn Kepler 2009. Teď si koukněte, co se stalo v roce 2014, kdy už byly zanalyzovány hvězdy z Keplera. Prostě neskutečný nárůst těch exoplanet. To byl první release a v roce 2016, to byl loni, byl druhý release, to bylo zase několik tisíc exoplanet nových. A je vidět, že ten Kepler to úplně převálcoval. Proč? Nebo tady je vidět, že ta metoda tranzitu je nejúčinnější. Je to proto, že vy jste schopni na jednom obrázku sledovat několik desítek, stovek, podle toho, jak máte velký pole, že jo, a detekční schopnost, tak jste schopni najednou měřit mnoho objektů. Kdežto u metody radiálních rychlostí se musíte zaměřit na jeden objekt, případně několik málo objektů, pokud ten spektrograf má více vláken. Takže metoda tranzitu je jednoznačně nejúčinnější pro to naše hledání. Takhle to vypadá, když to není kumulativně, tak je vidět, že tady ty dva píky od Keplera jsou jasně dominující. No a letos už tady máme nějakých, kolik to je, stovka, něco přes stovku objevených exoplanet. Není to moc, ale něco. Ještě tady další graf, kde je perioda oběhu a poloměr té dané exoplanety. Tím zeleným jsou již známí kandidáti, nebo potvrzený exoplanety, prostě tam jsou. A tím fialovým to jsou kandidáti. Že třeba byla detekovaná jedna, dvě události, ty tranzity, a prostě je potřeba to potvrdit, že tam skutečně je. No a tady z toho je krásně vidět, že kdybychom si vzali naši Zemi, tak jsme tady na 365, někde tady mezi. A je jeden poloměr Země, že jo. Takže tady někde by byla naše Země. A je vidět, že teda ještě neznáme naši Zemi. S parametry oběžné dráhy, jako máme my tady. Známe takové planety, ale ty jsou mnohem blíže. Jo? Tady máte poloměr Země, takže těch planet známe spoustu, které mají poloměr, jako má naše Země, ale jsou mnohem blíže té své mateřské hvězdě. Takže na systém, který by byl podobný, jako je náš solární systém a naše Země, pořád čekáme ještě. Tohle to jsou statistiky z dneška, updateoval jsem to ráno, takže známe něco přes 3500 exoplanet. Jo, nějakých 22 let od objevu první. Což je myslím, už dobrá statistika. Tady vidíte, že 881 je velikostí Země, zhruba srovnatelných s velikostí Země. A obíhají okolo 2650 hvězd. Co to znamená, tenhle nesoulad mezi těmi dvěmi čísly? No, že známe spoustu systémů, které jsou vícenásobné, že tam je dva a více planet. Nejvíce je 7 zatím známých. Jsou, myslím, tři takové systémy se 7 planetami. No a tady je to, co už jsem říkal, že absolutně nejúčinnější je metoda tranzitu. Tak. Ale všechno to, co tady říkám, je výběrový efekt. Jo? Protože ty metody jsou citlivé na velké planety, planety, které jsou blízko té své mateřské hvězdě, prostě mají největší účinek na tu svoji mateřskou hvězdu. Takže ta skutečnost vypadá úplně jinak, ale už díky tomu, že známe takovýhle množství exoplanet, tak jsme schopni to extrapolovat a nějakým způsobem zjistit, jaký jsou ty statistiky. Taky už jsme schopni zjistit něco o tom, jak vypadají atmosféry těch planet. Právě jak jsem vám tam ukazoval tu Venuši, že byla taková rozplyzlá na tom slunečním kotoučku. Tak kdybychom se podívali na spektrum atmosféry naší Země, to je tady ta černá křivka, tak tady bude dominovat kyslík a voda. Kyslík tady vykousnutý. Vodní páry, a když půjdeme do infračervené oblasti, tak zase tady dominuje kyslík ve formě ozónu a oxid uhličitý. Tady tou šedou je vykreslená Venuše, takže tam jasně dominuje CO2, oxid uhličitý. A u Marsu se tam nic moc neděje, protože má strašně řídkou atmosféru, takže je těžký tam něco detekovat. Ale pořád je tam vykousnutí u toho CO2, takže z tohoto jsme schopni zjistit, jak vypadá ta atmosféra. A my, když se takhle tohleto uděláme s tou nějakou exoplanetou, tak jsme schopni udělat něco podobného prostě a zjistit něco. A v praxi se to dělá tak, že měříte ty tranzity nebo hloubku tranzitu a tvar těch tranzitů v různých vlnových délkách. Prostě popíšete tady tu křivku nějakým způsobem, kdy budete mít jeden bod, druhý bod, třetí bod, prostě a takhle. Nic moc zatím, ale už aspoň něco. No a výsledky jsou zatím takový, že kdybychom si namodelovali čistě vodíkovou atmosféru, tak byste měli dostat u té exoplanety tady tu modrou křivku. Tady jsou měření ze Země, ty šedý body, takhle rozlítaný, a tohle jsou měření ze smírného dalekohledu Spitzer, které jsou takhle jako pěkně docela v jedné rovině. Tady je to zazumovaný, tady je to zvětšený, ta oblast. No a konkrétně u téhleté exoplanety je vidět, že to vůbec nějak nekoreluje s
s tím modelem čistě vodíkový nebo vodní atmosféry. Nekoreluje to ani s tady tím modelem pro čistě oxidu uhličitou atmosféru, ani pro metan. Takže u téhle ty hvězdy můžeme říct, že nevíme nic. Že je to zřejmě kamenný nebo nemá atmosféru, prostě, protože je to všude stejný. Ovšem autoři to interpretovali jinak, oni to interpretovali tak, že jsou tam nějaký oblačný, jsou tam nějaký oblaky v té atmosféře, nevím teda, jak k tomu došli, ale stalo se. Co můžeme taky udělat je, že se podíváme, jakým způsobem je osvětlená ta exoplaneta při oběhu kolem té své mateřské hvězdy. A konkrétně u tady toho systému WASP-43b to dopadne tak, že je tady obrovský pokles v oblasti, kde je právě absorpční oblast vody. Takže můžeme předpokládat, že na téhleté exoplanetě se nachází voda. Jo, tady ty světlé oblasti můžeme předpokládat, že to třeba nějaký oceán spíše nějaká oblačnost prostě vodní. No dobrý, a tak to je jako strašně pěkný, že máme tolik exoplanet, máme zajímavé exoplanety, jsou všechny, nebo většina, jak jsem tam ukazoval ten graf, jsou všechny moc blízko těch svých mateřských hvězd, jsou prostě divný. Ale my hledáme Zemi, že jo. Takže odhady, které jsou v současnosti k dispozici, naznačují, že v galaxii je 100 až 400 miliard planet. A nejméně z toho je 10% z toho by mělo být velikosti Země. Takže máme 11% hvězd slunečního typu, který mají Zemi. Z tohohle toho 5,7% obíhají po dráhách, které jsou srovnatelné s drahou Země, tedy mezi 200 až 400 dny. A 22% zemí obíhá v takzvané obyvatelné zóně, o tom ještě bude řeč. Takže když tohle začnete dělit, že jo, máte tady 100 miliard, takže dejme tomu 10%, 10 miliard a tak dále, to si to takhle pěkně spočítáte, tak dojdete k tomu, že by mělo být nejméně 20 milionů zemí, planet, které jsou podobné jako Země velikostně, obíhají po dráze, která je podobná Zemi, jako my obíháme kolem Slunce, a ještě navíc obíhají v obyvatelné zóně. 20 milionů takovýchhle světů obíhá ze statistiky naší galaxii. To je, myslím, obrovská, jako docela pozbuzující, že by tam někde mohl prostě být nějaký život nebo něco podobného. Takže, co s tím dál? Mluvím tady o nějaký obyvatelné zóně. V první řadě to musí být oblast, která v galaxii, která obsahuje těžší prvky. Vy všichni jste složení z prvků, které vznikly až ve vývojem ve hvězdách. Když vznikl vesmír, byl vodík, helium, troška lithia. Všechny ostatní těžší prvky, z kterých jsme složení, uhlík, fosfor, dusík, další, vznikly termonukleární syntézou ve hvězdách, které potom vybuchovaly jako supernovy. Takže ta planeta musela vzniknout později, kdy už ten vesmír byl obohacený o tyhle ty prvky, aby vlastně mohla vzniknout ta kamenná planeta, že jo? Kámen je taky z nějakého křemíku nebo z něčeho takového. Takže musí to být oblast v galaxii, kde ty hvězdy vybuchovaly v minulosti a obohatili ten mezihvězdný materiál, z kterého se potom formovaly hvězdy dalších generací a ty exoplanety. Ale nesmí to tam zase bouchat moc, protože když vám bouchne supernova, tak to je kataklizmatická událost, která zničí všechno v okolí mnoha desítek světelných let. Takže zase nechceme, aby to tam bouchalo moc často. Takže se definuje takzvaná obyvatelná zóna v galaxii. Tohle to prosím berte jenom jako ilustraci, my vůbec nevíme, jestli je to takový jako mezikruží někde. Jo, protože se předpokládá, že tady v oblasti té centrální dochází k těm výbuchům častěji, když to tady v těch vnějších by to by mělo být méně častý. Takže tohle je vyloženě, jenom my nevíme, jak tohle to vypadá, tahle oblast naší galaxie. Ale prostě tam ta myšlenka, jako o co vlastně jde. Pak se definuje obyvatelná oblast okolo té samotné hvězdy. Je to oblast, ve které se může nacházet voda v kapalném skupenství. Když hledáme Zemi, tak hledáme to, co známe tady. My jsme strašně limitovaní tím, že neznáme nic jiného. My nevíme, jestli by mohl vzniknout život na bázi něčeho jiného než na bázi uhlíku a jestli potřebuje něco jiného než vodu, jako rozpouštědlo k sobě. Prostě my známe tohle, takže hledáme vodu. Je to jediné, co nám zbývá a prostě snažíme se o to. Takže hledáme oblast, kde ta planeta, když bude obíhat, ta voda ještě nezamrzne, ale taky se nevypaří. Prostě bude v kapalném stavu. Takže je tady podle spektrálního typu hvězdy. Kdy máte chladné hvězdy, ty jsou maličký, málo svítí. A když jdete k větším hmotnostem, tak čím je ta hvězda hmotnější, tím víc svítí, tím víc tepla dostává ta exoplaneta. Že vidíte, že Země se nachází zhruba někde na vnitřním okraji té obyvatelné zóny pro naši sluneční soustavu. A v té obyvatelné zóně je ještě i Mars. A tam je problém, že Mars prostě už
přišel o svoji atmosféru a zřejmě tam ten život není. Takže kdybychom chtěli hledat planetu okolo hvězdy, která málo svítí a která by mohla mít na svém povrchu vodu, tak ta exoplaneta by musela obíhat velice blízko té své mateřské hvězdě. Ale tam dochází k mnoha dalším problémům. A takovýchhle systémů, které jsou v té obyvatelné zóně u své mateřské hvězdy, je známo u několik desítek, tady jenom pro ilustraci ve srovnání s naším hvězdným systémem, naším slunečním systémem. Ale tady vstupuje do hry strašně moc dalších faktorů, protože když si někdo namyslí, že tam bude mít ta planeta velkou atmosféru a vznikne tam silný skleníkový efekt, že jo, tak se zase ta obyvatelná zóna posouvá, takže věci si hrajou s číslama a pak to takhle řeknou, jo, tak dobrý, tak ještě je to v obyvatelné zóně a sakra není, tak tam přidáme trochu atmosféry a bude to dobrý. Jo, takže tohle je taková dost jako benevolentní definice. Těžko definovatelná. Takže jestli hledáme exoplanetu, která by měla hostit život, tak by měla mít dostatečnou hmotnost, aby si udržela atmosféru. Takže superzemě, zhruba hmotnost několika hmotností Země a od 0,5 hmotností Země. To je třeba případ Marsu, že jo? Mars má zhruba tuhletu hmotnost, poštvrtinovou hmotnost jako Země a už prostě má slabou atmosféru, kde to nebude fungovat. Důležitá věc je, aby ta planeta obíhala kolem té správné hvězdy. Když jsem tady ukazoval ty různé spektrální typy, tak malé hvězdy sice svítí málo, a tím, že svítí málo, tak žijou hrozně dlouho. Prostě nespálí to svoje palivo tak rychle. Když to hmotné hvězdy, to svoje palivo spořádají strašně rychle a není čas, aby se tam mohlo něco vyvinout, nějaký život. Jak dlouho trval vývoj života na Zemi? Prostě 4 miliardy let. Že my máme strašně štěstí, že žijeme u hvězdy, nebo spíš je to naopak, že jo? My jsme tady vznikli díky tomu, že tady máme to sluníčko. Takže byl dostatek času k tomu, aby jsme tady prostě vznikli. Sluníčko ještě dalších 5 miliard let svítit bude. Takže máme dostatek času, prostě je to fajn. To platí i u těchto malých hvězd, tam jsou to desítky miliard, než prostě vypálí to svoje palivo. Ale u těch mladých, velkých, hmotných hvězd, tam to jsou třeba miliony, desítky milionů. Oni žijou strašně rychle tyhle ty hvězdy, takže to spálí a prostě není čas, aby tam na té planetě mohlo něco vzniknout. Aby tam nemohlo vzniknout něco, co známe tady odsud. Třeba existuje nějaký způsob, jak ten život udělat rychle a nevíme. No, problém je, že u těch málohmotných hvězd, které žijou tak pěkně jako dlouho, tak je ten, že oni mají strašně silný takzvaný hvězdní erupce. A to je velký problém. Naše sluníčko je má taky, ale naše slunce je docela daleko od nás. A kdyby takováhle erupce se objevila u nějaký malý hvězdy, tak je to prostě jak vyšší výkon třeba o několik desítek procent. Tak si představte, že byste ráno vstali, sluníčko nějak svítilo a večer svítilo jako o pětinu víc, jo, nebo něco takového. To by byl strašný průšvih. To je jako změna nějakých ročních období by nás vůbec nemusela zajímat. Tohle to by bylo mnohem, mnohem drastičtější. A další problém u těch malých hmotných hvězd je, že ta zóna života, ta obyvatelná zóna, se nachází už v oblasti takzvaného slapového zámku. Když totiž ta exoplaneta obíhá moc blízko té své mateřské hvězdě, tak se stane to, že vznikne tam vázaná rotace. To znamená, že ta exoplaneta pořád bude koukat stejnou stranou na svoji mateřskou hvězdu. To znamená, že ta strana bude osvětlovaná a ta druhá nic. Obrovský nepoměr teplot, prostě problém velký. Známe to u nás u měsíce, že jo, taky pořád vidíte stejnou stranu měsíce. Je to proto, že on se otočí kolem osy za nějakých 27 dní a za těch 27 dní taky oběhne naší Zemi. Že tohle to je vázaná rotace. A to je problém u tady těch malých hvězd, kde tady vidíte, že už jako je to za hranicí toho slapového zámku. No, stačí tyhle ty podmínky jako pro vývoj nějakého života pozemského typu? Rozhodně ne, vůbec ne. Jak jsem mluvil o tom, že žijeme u hvězdy, která měla dostatečně dlouhý a klidný vývoj, fajn podmínka, ale nestačí to. Máme štěstí, že máme velký planety v naší sluneční soustavě, které v době, kdy vznikly, tak migrovaly ještě navíc. Jo. Neptun vznikl blíže Slunci než Uran, ale oni se v nějaké chvíli vývoje sluneční soustavy přehodili. A tohleto přehození znamenalo to, že z vnějších oblastí, kde byly kometární jádra, které obsahovaly vodu, tak ty se začaly dostávat do vnitřních částí sluneční soustavy a přinesly tu vodu z těch komet tady k nám na Zemi. Když vznikne hvězda, tak odfoukne všechno, co má ve své blízkosti do velké vzdálenosti. A vodík je nejlepší prvek, že jo? Takže voda prostě byla odfouknutá až někde na periferii sluneční soustavy.
A odtama byla díky té migraci těch velkých planet prostě jakoby fokusována, přitažena k nám na Zemi. Další věc je, že chceme, aby ta migrace proběhla někdy v minulosti, že jo? Nechceme, kdyby se to stalo teďkom, no tak tady na nás padá pořád něco, že jo? Před 65 miliony tady spadlo nějaký asteroid a vyhnuli dinosauři kvůli toho, takže my nechceme, aby tady na nás něco padalo teďka. Chceme, aby se to stalo někdy v minulosti, ale nechceme, aby se to dělo teďka. Potom potřebujeme stabilní planetární systém, že jo? To souvisí s tím, o čem teďka mluvím. Prostě nechceme, aby tady na nás něco padalo. Chceme, aby ty planety měly stabilní, nepříliš excentrické dráhy. Protože když budete mít planetu, která bude mít excentrickou dráhu, tak ona bude v blízkosti té své mateřské hvězdy velmi krátce a pak bude prostě dlouho se pohybovat na té své elipse a pak udělá tohle. Takže v tom největším přiblížení dostane hrozně moc energie, ale za krátkou chvíli a pak bude mrznout strašně moc let, nebo strašně moc dlouhou dobu. Přítomnost velkého měsíce stabilizuje naši rotační osu. Víte, že je skloněná asi 23 stupňů vůči rovině oběhu. Kdybychom ten měsíc neměli, tak tam se děje něco takového. Prostě precese, která se děje, ale v rámci desítek tisíc let, tak by se děla s tím mnohem kratším časovém úseku a byl by to velký problém. Potřebujeme magnetické pole. Kdyby Země nemělo magnetické pole díky svému železnému jádru, který odstíňuje ten sluneční vítr, který na nás tady dopadá, tak by to nebylo možné, prostě, aby tady vznikl život. Když jdete někam na rentgen, tak vám dají něco podepsat, že, jo, že jste byli osvícení. A teď si představte, že by tady na nás svítilo furt něco jako zvenčí. A těch problémů je strašná spousta, takže jako je to dost taková spekulativní oblast. A tohle to jsou planety, které jsou nejpodobnější naší Zemi. Jsou to samozřejmě znázornění nějakého umělce, nějakého výtvarníka. Takhle ty planety nevypadají, to je prostě, jak si to někdo představuje. Takže jich známe asi, kolik jich tady je, nějakých 13. Tady pro srovnání velikost Země a velikost Neptunu. Takže jsou všechny mezi těmi dvěmi rozměry. A asi 53 je jich takovýchhle známých. Tyhle ty jsou nejpodobnější, tady těch 13. Možná jste zaregistrovali loni, že byla objevena exoplaneta u Proximy Centauri, což je nejbližší hvězda našemu slunečnímu systému, zhruba 4 světelné roky od nás. A byla tam objevena exoplaneta o hmotnosti 1,3 hmotnosti Země. Právě metodou těch radiálních rychlostí, jo, to, jak se mění ta z modré na červenou, jak se tam ty spektrální čáry posouvají. A je vidět, že ta amplituda je hrozně maličká, jo, to jsou ta data, prostě jsou hrozně zašumělá, ale když to svázujete s oběžnou periodou, tak dostanete takovýhle krásný oblouček. A tady, když se podíváte na amplitudu, tak to jsou nějaký 2 metry za sekundu. Nebo ta amplituda celá. Jo, to je prostě hrozně málo. Ale je to měřitelné. No a teď se samozřejmě spekuluje, jestli tam může být život a tak dál. Takže skoro každý den vychází nějaký články, kde lidi prostě modelují tu atmosféru, modelují ten systém a prostě různě tam vkládají nějaký parametry a říkají si, jo, tak takhle by to mohlo být a bude to fajn. No, problém je v tom, že Proxima je červený trpaslík, takže ta málo svítivá hvězda, která tak ráda jako prská. Tady vidíte, že mění svůj výkon jako v rozmezí plus minus nějakých 17%, je 85 dní, jo, takže nic moc. Jo. A ta exoplaneta navíc obíhá hrozně blízko, oběhne ji jako jednou za 11 dní. Takže pokud tam prostě ten život zřejmě, život zemského typu, pořád mluvím o tom, co tady máme. Jo. Třeba se tam něco prohání a my o tom ani nevíme. Takže zřejmě ne. Loni taky byl detekován systém TRAPPIST-1, a u kterého byly nejdřív objeveny dvě planety. Pak se na to zaměřil vesmírný dalekohled Spitzer a taky Kepler a prostě velký dalekohled jako VLTčko na Paranalu v Chile, prostě ty 8-metrový dalekohledy. A monitorovali tenhle ten systém hrozně dlouho. No a pak z toho vypadlo, že ten systém hostí 7 planet. Úžasný prostě. A tyhle ty 3 jsou navíc v obyvatelné zóně u té své mateřské hvězdy. To znamená, že by tam mohla být tekutá voda. Problém je zase v tom, že ta mateřská hvězda je ultra cool red dwarf, jak se tomu říká anglicky, prostě nějaký šíleně chladný červený trpaslík, který je velikostně srovnatelný s naším Jupiterem. Ale je to hvězda, prostě on má větší hmotnost, to znamená, že produkuje nějaký teplo těmi termonukleárními reakcemi. No a když srovnáme celý ten systém TRAPPIST-1 se systémem Jupiterových měsíců, tak je to víceméně na stejno. Takže zase tady máme problém prostě v té málo svítivé hvězdě. Co je zajímavé, tak tahle ta hvězda má zhruba nějakou 19. hvězdnou velikost ve vizuálním oboru.
To je prostě, na to potřebujete fakt velký dalekohled, abyste to mohli měřit. V infračerveném oboru to svítí mnohem víc, protože je to chladná hvězda, ale jako v tom vizuálním je to velký problém něco naměřit. Tak, blížíme se ke konci, už vás nebudu dlouho trápit. Takže otázka toho, jestli tam někde je nějaký inteligentní život, všechno jsou to spekulace. Prostě my vůbec netušíme. Hledáme to, co známe tady od nás, ale vůbec nevíme, co máme hledat. Jestli je nějaká jiná možnost vývoje. Potom třeba vidíte nějaký filmy, jako byly Příchozí, teďka to tuším leden, únor, nebo tak nějak to vyšlo ten film, kde přiletěli nějací mimozemšťani a teďka se s nima snažili lidi domluvit. A zvládli to rychle, že to byl snad nějaký měsíc v tom filmu, nebo něco takového, nějaký obrazce, nebo co to tam se dělo. Ale já vůbec si nedokážu představit, kdyby se něco takového objevilo a teďka to chtělo s náma nějak komunikovat, jako, tak vůbec si nedokážu představit, jak by to celý probíhalo. Už jenom tady na Zemi víme, že je spousta inteligentních tvorů, jako delfíni, já nevím, nějací ptáci prostě, jo, a desítky let se lidi snaží s nima nějakým způsobem začít komunikovat, ale nejde to. A teď tady bychom měli začít komunikovat s něčím úplně, o čem nevíme vůbec nic. Takže jako ten inteligentní život samozřejmě může vzniknout, jo. Vzniklo tady u nás, tak proč by to nemohlo vzniknout někde jinde, jo? To jako vůbec neříkám, že neexistuje. Jako je málo pravděpodobný, ale ne nemožný, takže se může klidně stát, že třeba zítra se objeví něco. Nikdo neví. No, budoucnost výzkumu exoplanet je, zdá se, velmi, velmi dobrá, protože už v březnu příštího roku bude startovat družice TESS, což je družice docela malá. Jo, tady vidíte, že i s roztaženými slunečními panely má necelý 4 metry. A na své palubě ponese 4 malé dalekohledy, 10 cm. Tady to vlastně vidíte ve srovnání s člověkem, jak to celý vypadá. A filozofie je podobná, jako měl ten dalekohled Kepler. A ty dalekohledy jsou rozmístěny tak, že vlastně koukají na takový pás oblohy, 24x96 stupňů. Bude vypuštěna a bude prostě koukat měsíc na ten jeden pás, pak se otočí a oskenuje další pás. A takhle prostě každý měsíc oskenuje jeden pás, 13 pásů, pak se přetočí, udělá další polokouli. A tahle ta mise je plánovaná na minimálně 10 let. Takže tenhle ten základní program, to oskenování celé oblohy, máme za 2 roky. A pak, co se bude dít, jo, to by bylo super prostě, kdyby to nechali ještě dál koukat na ty oblasti, které už to bude mít. A to se všechno uvidí. Jo, takže jsou to malý dalekohledy, které budou zkoumat hlavně jasnější hvězdy. A výhodu to bude mít v tom, že čím máte jasnější hvězdu, tím jednodušeji uděláte spektroskopii. Tím jednodušeji uděláte další nějaký follow-up měření, nějaký další výzkum těch hvězd. Mnohem jednodušeji s mnohem menšími přístroji. Nepotřebujete k tomu 8 metr, ale bude vám stačit metrový dalekohled, nebo půlmetrový prostě. To je hrozně důležitý a tady v tom se chytí i amatérští pozorovatelé, protože ta oblast, ve které to bude měřit, bude nějakých 3 až 12 magnitud z největší přesnosti a to je přesně oblast, ve které měří amatéři s malýma přístrojema, takže amatéři budou mít žně potom, když budou potvrzovat ty kandidáty, které TESS objeví. Další věcí, která se bude dít, jo, ten TESS poletí. Jo, tady to je důležité zmínit, že on fakt poletí. To už je fakt ve stádiu, kdy už to je hotový, už teďka se dělají testy a už se to připravuje na start, poletí to na Falconu 9 od Elona Muska. Takže poletí to, to je strašně důležité, protože ty projekty většinou dostanou peníze a pak se to protahuje a se tam něco děje a pořád nic. Další z těch projektů, který už se rozjel, je projekt velkého evropského dalekohledu, extrémně velký, to je tohleto. European Extreme Large Telescope. To bude dalekohled, který bude mít průměr zrcadla 39 metrů. Jako tahle ta budova prostě. Takže vezmete tuhle tu budovu a budete s tím takhle otáčet a budete pozorovat jako hvězdy. To je něco úžasného, nepředstavitelné, absolutní. A tady ve srovnání s Kolosem, jo, jaký to bude gigant. To je... A první světlo, první měření, první zkoušky by měly proběhnout v roce 2024. To je za 6 let, to je. Se na to všichni těšíme, až to začne, až se to rozjede. Už byl letos v květnu nebo v červnu byl položen základní kámen, jo. Oni takhle srovnali prostě celý vršek hory, kvůli tomu, aby to tam mohli postavit na to Cerro Armazones. Takže je to všechno v běhu, zakázky jsou rozdané, prostě firmy už to začaly dělat a pracuje se na tom. Jo, tady pro srovnání, jak to vypadá se soudobými největšími dalekohledy, tady jsou ty 8-metrový dalekohledy na Paranalu v Chile a tady je ten 39-metrový velký dalekohled. Tohle je projekt na Havaji.
30-metrový dalekohled. Tohle už je docela blízká budoucnost, 2020, Magellanův teleskop. Takže budoucnost v tomhle směru je hodně dobrá. Čím větší máte dalekohled, tím přesnější data, tím prostě větší rozlišení, více světla, všechno prostě je to lepší. No, ale to není všechno. Příští rok v prosinci by měl startovat Cheops. Ten bude sledovat, bude to 30 cm dalekohled, takže taky nic moc, jako zrcadlo 30 cm, ale bude zkoumat už známý exoplanety. Takže on se zaměří na ty známý a bude zpřesňovat parametry jejich dráh a tak dál. Ten test to dělá víceméně náhodně, ten je koncipován na to, aby objevoval nový exoplanety, takže Cheops to možná potom bude potvrzovat. Bude startovat taky James Webb Space Telescope, vesmírný dalekohled Jamesa Webba s průměrem 6,5 metru zrcadla, takže zase něco unikátního, absolutně unikátního. Jako... Já vždycky hledám slova prostě proto, jako jak jsem úplně okouzlený tím, co ti lidi dokážou udělat. Protože oni vezmou zrcadlo, prostě všechno to naskládají do nějaký koule, vypustí to do vesmíru v raketě, tam se to celý rozloží a ještě se to pošle někam do někde úplně dopryč. Jako. Tohleto, ten dalekohled Jamesa Webba bude v Lagrangeově bodě L2 za měsícem. Prostě absolutní triumf jako lidskýho ducha, pro mě teda osobně, jo. To je nepředstavitelný úplně. A bude měřit hlavně v infračerveném oboru, takže zase v tom oboru, kde ty exoplanety jsou vidět nejlépe. Něco podobného bude dělat WFIRST, což bude širokouhlý dalekohled zase na infračervených vlnových délkách. Bude monitorovat další hvězdy. Těžko říct, kdy to poletí. Jo, snad to poletí. Pak je tady projekt Plato. To je baterie 26 dalekohledů 10 cm. Zase filozofie je podobná, že to prostě bude koukat na jednotlivé oblasti oblohy po nějakou dobu a bude to skenovat tu oblohu. Tenhle ten projekt byl původně na rok 2024, teď to posunuli na 2026, takže uvidíme, jak to půjde dál, jestli to bude nebo nebude. No a pak tady mám ještě tak jako spíš pro zajímavost dva takové už projekty spíše z říše science fiction. Projekt Starshade, taky chytrý nápad, ale zatím nerealizovatelný. Je to vlastně představa dvou družic, jeden detektor a tady tohleto bude nějaká clonka, která se bude pohybovat miliony kilometrů daleko od toho detektoru a bude zastíňovat světlo hvězd vzdálených. Proto má takový zvláštní tvar, tohle to bylo spočítáno matematicky, prostě optiky, aby to co nejlépe vykrylo, ty difrakční jevy prostě a tady tyhle ty věci z těch vzdálených hvězd. No ale není na to technologie zatím, aby jsme udrželi tyhle dvě tělesa tak strašně daleko od sebe a aby drželi na jednom místě a prostě, aby to celý fungovalo. To samé se stalo s Darwinem, tam bylo plánováno šest malých sond, které by letěly ve formaci, pak to zkrouhli na 4. Vlastně 4 malý dalekohledy na 4 sondách, zase ve vzdálenosti mnoha milionů kilometrů. Je to kvůli rozlišení, protože čím máte větší základnu, jako zrcadlo třeba, nebo prostě nějaký interferometr, tak tím máte vyšší rozlišení. Takže tohle to chtěli udělat, nejde to. Prostě zatím to neumíme. Snad se to někdy zrealizuje, ale v současné době dalších 10 let, možná 20, určitě ne. Nápady je nicméně velmi zajímavé. Tak, konec. Myslím, že nikdo neusnul, aspoň jak jsem tak jako koukal, tak to jsem rád. Jako je to strašně komplexní téma, jo. Dalo by se o tom mluvit fakt jako hodiny. O každém z těch témat. Jo. Jsem tady zabil docela dost času těma metodama a vším ostatním. Takže. A jsem rád, že jste nikdo neusnuli a tímto vám děkuju za pozornost a pokud máte nějaké dotazy,